Tatínko. Skřivánek. Já ho nevidím. Je moc vysoko. Jako pán Bůh. Nespívá to pán Bůh, maminečko? Nerouhej se. Bůh nespívá, Bůh je vážný a přísný. Jako vy, maminko? Já jsem Skřivánek, Skřivánek. Dívej, maminečko, ten je krásný. Du tschechisches Schwein! Blumenpflücken ist verboten! Hörst du? Mach die Hände auf! Já jsem nic neudělala! Sie hat dich abgerissen, ich habe es gesehen! Sie hat die Blume nur aufgehoben, damit sie niemand zertretet! Was ist los? Bewegung! Bewegung! Ihr verfluchten Scheißkerle! Přece Káča, takhle na sebe upozorňovat. Jestli tě dá do Meldunku, přivážou tě na lavici a dostaneš 25. To bys nevydržela. Vydržela. Kdybys někoho zachránila nebo někomu pomohla, mělo by to smysl. Ale dát se umlátit pro kvítek. Víš, jak jim to říkáme? SSAčky. Měli jsme je doma každé léto v truhlíku za oknem. Maminka říkala, že jsou takové vděčné. Maminka je vždycky... Tady na sebe nesmíš upozorňovat. Musí se přece vrátit. Myslí na maminku. Ty máš ještě maminku? Už dávno umřela. Ještě za první války. Taky na ní vzpomínáš. Tady často. Když jsem byla malá, vždycky mi hrozila, že se nedostanu do nebe, ale do pekla. Jenže mně se to její nebe nelíbilo. Thank you.
Maminečko, nemohla bych ven na chvilenku? Ne. S takovými dětmi si hrát nesmíš. Nic dobrého od nich nepochytíš. Modli se. Mohla si zpívat, maminko. Nebo bych jim vyprávěla o Brunsvíkovi, jak jste mi o něm povídala. Modli se. Vždycky jste zlá, když jete bílé šaty na svatbu. Modli se. Černé jsou zdráva si. Bílé oče náše. Oče náš, jen si na nebesích, posvěť si jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my. Šimi, šimi sem. Věčně se rouháš. Ty přijdeš do pekla. Skončíš v pekelném ohni. Ale maminečko, mně se v pekle líbí. Ne. Je tam krásně teplo. Ne. Maminko! Jsou to hvězdičky z nebe? Přece jiskry. Jiskří jenom železo. Pamatuj si to. Struska žhne, ale železo jiskří. Jenom železo. To jsou čerti! Já. Zrovna ďábli, když se tak v sobotu napiju. Ze žizně se divně pominu. Stůj, dám jednomu gizdovi kastrůlek. Ani se nehni. Joška, co jsem ti říkala? Co kdybys tam spadla? Tím si nestane nic. Taky někdy. Jednou tam spad. Ty jsi ještě nebyla ani na světě. Měli jsme se rádi. Moc. Jenom to prizasyčilo. Nic víc. Ani kostička. A to neměl ani pohřeb? Do rakve dali kus železa. A pomníky to jsou ty bílé panské vily. Rozumíš? Nezbylo z něho nic? Vůbec nic? Dva kluci, však je znáš. A vzpomínky. A dostal se do nebe? Děvuško, nebe přece není pro nás. Ani by člověk nevěděl, jak se tam chovat. To je tak pro tvoju mamu. My už si na peklo zvykli. Jenže je to studené peklo. Ale zas tu nejsme na věky. Vrátíme se. Viď. Ty aspoň víš, že se pro tebe maminka netrápí. Jaká byla tvoje maminka? Divná. Zvláštní. Jasmínová Agnes. Jasmínová Agnes.
Malá. Křehká. Malá. Křehká vajíčka. Malá křehká vajíčka, kde je jich mamička? Tebe hned napadne básnička, Jožko. Jak to děláš? Nevím, to samo. Kde je jich tatíček? Kudy šlape chodníček? Ale ptáci přece lítají, Jožko. Nešlapou, skáčou. Hop, hop, hop. Kde je jich tatíček? Pohledá jim zrníček. Ty bys chtěla mít tátu, Jožko? Aby se opíjel a byl mě? Ne. Chtěla bych mít maminku. Maminku? Jako mají jiné děti. Takovou obyčejnou. Kobzole by na ní mohl sázet na ďáblech proklatých. No tak. No drž, drž potvoro. Kartáče na vás, málovi, ďavli. Piskem vás drhnuť, piskem. Drž. Necháš to? Spívať budeš, spívať. Maričko, ty si ho nevšimneš. Spívej, Jarku. Komu drž? Ticho bude. Nebýt sobota, tak odepnu pásek. Nemáš do stolu, srazí se těsto. Tak ticho. Něco vám přečtu. Vladimír cár na svůj svátek, když seděl na trůnu, poslal drába s vyřízením bohovi Berunu. Žmi, Perune, na můj svátek, místo kanonády, pak si přijdi se mnou vypít šálek čekolády. A pak ten dráb přinese vzkaz Perunovi a Perun na to řekne. Pro nic za nic robotovat, nevěděl bych věru. Na tu jeho čekoládu že mu na ní saru. Cár, necár, svátek, nesvátek, že mi všechno rovno. Ne a ne a nebudu řmít. Co z toho mám? Hovna! Že se nestydíš před dětskama. Ale vždyť je to náš Karel Havlíček. Sobotu já mám nejradši. Já, sobota s budkama robota. No tak, popalíte se, potvory, no. Ale. Pocukruj mi to ještě. Maminko, nechte ho, na tu máš. Já vím, je to pro tebe hrozné. Taky se ti vnezoufám, že tě musím nechávat u cizích lidí. Ale ty se mi nesmíš zkazit, Jožko, nesmíš. Učit se musíš. Já vím, jsem na tebe přísná, ale ty se musíš držet. Musíš držet. Musíš vystudovat. Budeš učit lidi. Děti vychovávat. Musíš je naučit lepšímu životu, Jožko, musíš. My to spolu dokážeme, uvidíš. Dočkáme se lepších časů. Musíš sebrat všechny síly. Musíš, Jožko, musíš, musíš. Aspoň trochu tej teplej lury si vypijte. Zrovna jsem vytáhla buchty z truby. Vy dovedete přijít akorát. A tým oplanům ožralým tým jsem dala vypověď. Už jsou pryč. Konečně budete mít kuska klidu v noci. A Jožka se musí učit, když chodí do školy. To je všechno naše, maminečko. Ale já vám víc platit nemohu, jenom tu půlku pokoje. Skutečně nemohu. Tak nemohete. My se na vaše peníze netřesem. Děcka se aspoň vyspí. Sama mám těch ožralých nájemníků až po krk. Jednou budeme spolu sami, Jožko. Je mi špatně, že ti musím nechávat u takové ženské. Vždyť je hodná. A buchty jaké peče? Ochutnejte, maminko. Myslíš jenom na jídlo? No. Nebo by tam ani ty houby nemuseli. Nebo brambory. Brambory dáš tam mouku, česnek, majoránku. Máš to moc slaný. No.
Du Schlampe! Seht ihr dieses dreckige Schwein? Das Fressen ist im Arsch! Weißt du, was du gemacht hast? Du Hure! Schlapp dir die Fresse ein! Wir können nicht eine gegen die andere sein. Ne musíme být jedna proti druhé. Jsme přece lidi, nesmíme se dát od nich zlomit. Du musst dir immer ein Stückchen Brot ersparen, wenn es zum Schießen kommt. Verstehst du? No. No. Přísně nakázala, abys od nikoho nic nebyl. Abyste se neposmolila. Prajlínko, děláte, jako by žijete pravdu. Má dcera od nikoho nic nepotřebuje, má doma všecko. Jo. Zrovna včera se ta vaše princezna hrabala ve smeti z nemocnice. Asi tam hledala tátu. Jiné děti se zase nechtějí stýkat se mnou. Lilinka vedle mě nechce sedět. Její maminka přišla do školy. Lžeš! Vymýšlíš si. Je to pravda, můžete se zeptat. Lžeš, poděkuj za bytí. Řekni zaplať pámu za bytí. Já náhodou už vím, proč jste zlá, když jete zvaté mnížaty. Protože si vás nikdo nevzal. Proto se Barkant a Lili vedle mě nechce sedět. Myslíte si, že nevím, jak jsem se narodila. Ale já vím všecko. Vím, co sebe děláte zvatou. Ale žádná zvatá nejste. Maminko. Maminko. Maminečko. Pomoc! Maminko! Vidíš špatně, Joško? Zase hlava. To bude od páteře. Kolik hodin už tu stojíme? Já nevím. To se zeptej Lauferky, ta nás má na svědomí. Kvůli jednomu nemehlu tady chcípneme. Neudělala to přece schválně. Já za to nemůžu. Ten kotel je těžký. Slíbili jednu porci navíc. Nejradši bych jí vrazila pár facek. Holky. A to by tě přišel hlad? Nebo by tě přestali bolet nohy? Nikdy jsem nebyla tak zlá. Taky jsi nikdy nebyla v lágru. Já nikdy nepochopím, proč tu stojíme. Jaký to má smysl? Žádnej. Zlomit nás. Poštvat jednu proti druhý. Patřte, Polky! Polky! Jezus Maria. Thank you.
nezapomínajte! Nezapomínajte! Platit nějaké zákony. Přece i tady musí existovat nějaká spravedlnost. Spravedlnost? Tady a jaká? Může být tady člověk spravedlivý? Žádný člověk nemůže být spravedlivý. Tak to chápe, jo? Ve svém utrpení. Spravedlivý může být toliko kdo? Toliko Bůh, milé dívky. Toliko vševědoucí a všemohoucí Bůh. Cesty Boží jsou nevyzpytatelné. Toliko Bůh zná naše činy i naše myšlenky. Toliko Bůh může změnit osud člověka a vyzkoušet sílu jeho víry. Jaký je Bůh, milá dcero? Bůh je vševědoucí, všemohoucí a nanejvýš spravedlivý. Jen ten člověk je blažený, kterého Bůh trestce. Tresty Boží odmítat nesmíme, milé dcery, naopak. Musíme je velebit. Koho velebit musíme? No? Koho velebit musíme? Svině jedna, romská. Ježku, ty jsi se snad zbláznila, nebo co? Utíkej ho odprosit. Vyloučit tě ze školy. Ticho, děcka, ticho! Nikdo nic neviděl, rozumíte? Nikdo nic neslyšel. To se ti řekne. Ať si to vypije sama. Radši mlčte. Třeba poslouchá za dveřmi. Mně je to jedno. Ale co tvoje maminka, Joško, je přece nemocná. Co jí řekneš? Pravdu. Co jiného? Ty jsi uhodila kněze? Jen se mu přirazila ruku. Kdo jsi, aby si to mohla dovolit? Velebný pán se tě jistě nemaně dotká. Maně, prosím vás, dotýká se kde koho? Helenu si zve do knihovny. Na tom není nic zlého. Maminečko, děláte ze sebe svatou. Klekni a modli se. Kriste, pane náš milosrdný, pro za nás hříšné nyní i v hodině smrti naší. Radši vám uvařím voďanku. Nejedla jste celý den. Joško, musíš se udržet na škole, musíš. Slib mi, že za ním půjdeš a omluvíš se. Maminko. Jsem přece v právu. Je to strašný pokrytec. Každý člověk je vystaven v pokušení. I Bůh má nehodné kněze, ale ty za ně neodpovídáš. Ty máš své poslání. Máš se stát učitelkou. Přines světlo vzdělanosti. A kvůli tomu se mám dát osahávat. Pros, ať ti dá Bůh sílu zapřít sama sebe. Ale proč? Proč? Joško, proč chce pořád jenom mě? Tak nechoď. Zůstaň tady a je to. Jo, a zase dnes si na ní. Jsou to jenom pomluvy. Byla jsem tam několikrát. Heleno, že jsi jenom rovnala knihy. Je to tak hnusné. Č.
černý pavouk tká své sítě. Když se nedáš, nechytí tě. Mužku totiž napadlo vypučit si žihadlo. Joško, jestli tě uslyší. Už je to jedno, stejně ji vyloučí. Třeba se mě někdo zastane. No jo, ten tvůj učitel na literaturu. Ten má strach před páterem stejně jako ostatní. Heleno, vy pojďte, mé dítě. Já už na vás čekám. Nechoď. Chceš ho rozuřit? Najde si stejně nějakou jinou. Třeba tebe, viď, a z toho máš strach. Strach máme všichni. Nad všemi pahorky, nad všemi horami je klid. Ve všech vrcholcích, ve všech korunách cítíš sotva dech, vánek, ptáčci mlčí. Helena, co se stalo? Lese... Leola! Leola Zetsen! Hab dir gehört? In fünf Minuten werdet ihr liegen. Und wehe, wenn ich jemanden beim Herumlaufen erwische. Morgen marschiert sie hinter das Tor. Und was das bedeutet, das wisst ihr ja. Alles hinein! Nic se neprojednávalo. Ani nebude. Velebný pán od nás odešel. Bůh vyslyšel naše modlitby. Mluvíte nesmysly. Co si to dovoluje? Nelžte, maminko. Nelžte. Nerozčilujte se. O mě teď vůbec nejde. Umřela jedna spolužačka u báby Andělíčkářky. Tak dlouho jí velebný pán zval. Nič. Děkuji Bohu, že můžeš dokončit školu. Jistě. Zařídil to dobře. Abych já mohla dostudovat za Bel druhou dcerku. Jednoduché, že? Za to jste se modlila. Nezabili kvůli tobě, ale za její vlastní hřích. Jaký hřích? Helena se jen netroufala vzepřít. Smrt také není nejvyšší trest. A co Bůh činí, dobře činí. Já vím, maminečko. Teď vás umejím, přestelu vám. No, vždycky se vám uleví. Jen abych se dočkala, až skončí školu. A budeš mít svůj plat. Svůj měsíční plat. Odstěhujeme se z téhle hrozné čtvrti. To víte, maminečko. A budu dětem ve škole povídat pohádky. Co jste mi vyprávěla? Rosou nebeskou, občerství duši tvou, Bůh Otec, Syn a Duch Svatý. Amen. Vůní nebeskou, nasyť duši tvou, Bůh Otec, Syn a Duch Svatý. Amen. Má bílou rakev, jako kdyby byla pana. Stejně byla nevinná. Radši pojďte, ať nás tady nikdo nevidí ze školy. Je tu jen učitel.
To je život, Řehová. S tím se musíte smířit. Jak se s tím můžu smířit? Heleně bylo 17, pane učitel. Já vím. To je smutný osud. Řekové věřili, že nejšťastnější je ten, kdo zemře mladý. Vy tomu taky věříte? Pochválen Pane Ježíš Kristus. Tomu osudu jsme mohli zabránit. Co bude s velebným pánem? Joško, tak dlouho vás učím, že zlo se stráví samo sebou. Bez našeho přičinění. Proti zlu nemůžete postavit násilí. To plodí další zlo. Já vím, pane učiteli, váš Tolstoj. Ale váš taky, Řehová. Pochválen. Jste ještě příliš mladá, abyste pochopila hloubku jeho filozofie. A on je zas příliš hrabě, ten váš Tolstoj. Nemusel odporovat zlému, když si na něho nikdo netroufnul. Křivdíte největšímu géniovi našich časů. Tolstoj žil životem svého lidu. Odmítal jíst maso. Své boty si šel sám. Jenže si mohl kdykoliv koupit jiné. Nebo si je dát poslat z Paříže. To je přece něco docela jiného, pane učiteli. Jít mezi lidi, když chcete, a něco jiného, když musíte. Když každý den scháníte kousek chleba na kabát, abyste nezmrznul. Já vím, že máte těžký život, děvče. Ale právě proto musíte věřit v sílu dobra a pravdy. Já věřím, pane učiteli. Já věřím. Joško, tu kytku. Ten muškát, dej ho tak, ať ho vidím. Ale maminko, vždyť ho přece nemáte ráda. Říkala jste, že je to taková zednická kytka. Aspoň je živá. Bojím se, že zůstaneš sama. Co mám? No pojď, prosím, pana. No pojď, kom co mi, o ty malý pejsku. No. No vidíš, hodný pejsek, hodný. No ano, no hodný, ano. Dáme cukříček, jo. Dáme cukříček, no. Ale jo, tam ještě jeden cukříček, jo? Už nedám. Nemáme cukříček, no. Ale no tak. No, malý pejsek, hodný. Ano. No, cholera, jasná, to se dělá, jo? To se dělá, tohleto, jo? Tohle dělají slušní pejskové. No, počkej, panička ti dá, panička ti ale dá, jeden švanhund.
Já ti dám. Já nabiju, panička, na tluče. Du trotl. Du blöder hund. Du scheißhund. Tomáš. Přestaň. Tomáš. Počkej, panička, ti dám. Přestaň. Panička, ti dám. Přestaň. Prosím. Sofort ist Ruhe! Und ihr steht draußen, schwarz werdet! Eine Kommission gekommen. Sie haben der Oberhäuser befohlen, sie soll eine Abteilung für Experimente freimachen. Sie soll so bald wie möglich damit anfangen. Was bedeutet das? Was für Experimente? Das weiß ich nicht. Sie soll den Operationssaal vorbereiten und die Mandel soll 5 völlig gesunde Mädchen raussuchen. V životě není všechno tak jednoduché jako v knize, s tím se musíte smířit. Ale i ten váš dostoj sobě nakonec našel sílu, od čeho se odprostit a odejít. No a co? To mám skončit život na železniční stanici jako on? Tolstoj už byl starý. Na frontě mám ještě naději. Ale na co? Na co máte naději, když zradíte všechno, čemu jste nás učil? Jakou naději? Naději přežít. Uvnitř si můžu myslet, co chci. Ale to přece nejde, pane učiteli, něco jiného si myslet. A něco jiného dělat! Život je jen kompromis! Na to ještě přijdete sama! Jenom kompromis! Tomu nevěřím!
to mě. Mirku. Nepláč. No, uklidni se. Nepláč, buď hodná holčička, no. Jen jednu lžičku a povím ti pohádku, ano? A nekřič, když tě bolí v krčku. Vem si na... Ale... Tak vidíš, co děláš. Teď ti musím převlíknout postel, no. Milost paní, Monika vás stále volá. Nechce si ode mě vzít lék. Ač máte školu, když neumíte zacházet s dětmi? To měla nejlepší doporučení. Vidíte snad, že teď nemám čas. Myslím, že jste u nás dost dobře placená, ne? A nevstupujte mi s hadrem ruce do salonu. To není hadra, ale povlečení pro Moniku. Neodmlouvat. A vezměte sebou Kikinku a ti kuchařka dá na papat. Tak pojď. Stejně jak přepadlá, Pepi. Nechcete kousek buchty? Ne, bolí mě v krku. No. Asi jste to chytla od malý. Musíte víc jíst. Všecko se mi tu protiví. Všude samé srepetičky a krámy a lidi se drou za pár krejcarů. A na chleba jsou fronty. Buďte ráda, že se tady máte dobře, Pepi. Venku je válka a tady jste aspoň pěkně za větrem. Páni nejsou zlí, mají uznání. Stačilo by mi, než spotřebuje ten zatracený pes a mohla bych vystudovat. Ona se tu vybavuje a dítě pláče. Tak ona by chtěla ještě studovat. A na co? Na advokátku, abych mohla obhajovat chudé lidi proti bohatým. Máte na hodinu výpověď. Tak neslyšíte? Monika! Černým lese slavík zpívo, švárné děvče trávu sbíro, nazbíralo moc, nemohlo jí zmoc. Pojď, synečku, pojď mě zdvíhať, můžu se ti ještě přidat. Pojď, synečku, pojď, zastihla mě noc. Chtěl jsem vám jen říci, že můžete zůstat. To nemůžu. Omluvíte se mé paní a zůstanete. Monika vás má ráda. Stěží takové místo dostanete. Já vím. Ale raději půjdu do železáren. Zpívej, Pepi, zpívej. Odejdu, až se uzdraví. Chlebíček nespí, nespí chlebíček. Co to povídá? To jsem ji naučila já, že šel chlebíček spát. Už i u nás doma se musí chleba zamykat. Na, jes. Ty si vem taky, Maričko. Fasuju v železárnách. Tvoje maminka by byla nešťastná. Myslela si, co z tebe nebude. Ty děláš uponku. Jako děcka, co s níma nesměla kamarádit.
Pořád měla strach, že se od vás zkazím. A zkazila ses? Asi jo. Jsem moc hubatá. Když já nesnesu nespravedlnost a ponižování. Ty by si s tím mi mohla podat ruku. Chytil se v železárnách s mistrem a co dokázal? Je teď na frontě Bůh ví kde? Ještě mi stačil nechat památku. Nebýt mámy, tak neuživím ani tohohle fakana, nech už toho, prosím tě. Na. Člověk, aby držel pisk a pak řve na dítě. Jak se jmenuješ? Marička? Marička. Křičím na ně, ale nedala bych jí za nic. Budeš se vdávat? Prosím tě, všichni chlapi jsou na frontě. No nějaký by se našel. Babička, zločin a trest, uražení a ponižení. Něco zamilovanýho nemáš? Takovou tlustou knihu bych nikdy nepřečetla. A v němčině? Ty bys mohla být úřednice, Joži. Tahle kniha by nebyla nejlepší doporučení. Proč? Je zakázaná? Dej na sebe pozor, Joži. Proti pánům nic nepořídíš. Ty jsi jako můj učitel. Ten si taky myslí, že život je jen kompromis. Chutná ti chlebíček? Tak ho nedáme spát, schováme ho do bříška, jo? Tomu já nerozumím. No víš, to je tak, že si člověk může něco jiného myslet a něco jiného dělat. Ty budeš nešťastná, Joži. Ty budeš tak nešťastná. Tak řekni, byla jsi v životě nešťastná nebo šťastná? Ještě počkej, ještě má čas. Ještě není na konci. Třeba se štěstí vůbec ze světa ztratilo. To ne. To určitě ne. Joško, tak řekni, byla jsi šťastná nebo nešťastná? Tak tě holka ani nevím. Spíš šťastná. Většinou šťastná, myslím. Jsem tak, Freilein. Sie sind moc schön. Snad schön, ale můžeš to říct i po našem. Hm? Jaká švarná. Zašpiníš. No tamte, Kerl. Was wollt ihr von Ihnen? Aber nichts, er ist noch ein Kind. Ich gehe gerade zu ihm. Unterschreiben Sie bitte. Dass sie das gelesen haben. Ja. No, a už si ji páni všimli. Vidíš, jak je šikovná. Tak jí to přej. Přidržet pánům taky není žádný med. Dlouho u ponku nevydržela. Má moc fajnové ručičky. Celá je fajnová. Však už si mistr nakrucuje kníry. Až ji inženýr zbouchne, dohodí mu ji i s věnem. Chceš pís? Chceš pís brát? Proč ne? Nepřineš na frontu. Pojď šnel den doktor. Oni to vám jeho rvůj, přichoď na tím se tím za závodu. Tyto, ich stehe wohl schreiben Sie meiner Familie. Sie sollen mich hier abholen. Niemand kümmert sich hier um Moment. To nic, to nic. To zase přijde. Napíšu mamince psaní, ona si pro tebe přijede. Určitě. Zima, zima, maminko. Hned, hned. Přinesu nějakou deku. Hned to bude. Hned. Joško. Děvčata mi řekla, že vás mám pozdravovat. A že vás čekají. Tak co, Mirko? No.
už je to lepší. Ale první týden to hrozně bolelo. Doktorka řekla, že se budu moc brzo vrátit k vám. Joška, du musst wegkommen. Ja. Naschledanou. Naschledanou. Pa. Naschledanou. Sie haben schreckliche Schmerzen. Aber ich habe keine Beruhigungsmittel. Was haben Sie ihnen gemacht? Sie haben ihnen die Beine aufgeschnitten und die Wunden haben sie mit Lumpen infiziert. Du musst ihnen helfen. Bude nutná amputace. Skočte pro doktora, sestro. Je to jeden z italských zajatců. Už přišli. Z kterého baráku? Z toho správného. Giovanni se už rozlížel. Ale napřed utíkej pro doktora. Ano. Giovanni. Giovanni. Ano. Tu, e ti, Giovanni, e Giusefina. Andiamo a Perugia, in Italia. Hai capito? Guerra, krieg, válka, kaput, tutto kaput. To víš, že s tebou půjdu. Neboj se, půjdu s tebou. Giovanni. Sì. Josefina. Sì. Italia. Cavaliere in fila. Marini. Dov'è Marini? Giovanni Marini. Ciao, arrivederci. Na varhalu! Na varhalu! Na varhalu!
Šrádla! Mouka! Mouka! Krava! Krava! Uherská! Berta, Berta, není šatá! Rychle domů! Cukr! Podívejte, lidi! Cukr! Drž písta, Ber! Překláda pro panský pár chantý! Pravý šampaňský! Cigarety. Potřebuju cigarety, pan Hanči. Pojďte za nima! Jdeme do úzkuce. Lenci, lenci. Kde máš ty hovaly? Tady je cukr! Honem, dělej! Ať tam jste pití. No, co stojíš? Honem si naber. No, naber. Vojáci dom! Vojáci dom! Utíkejte! Kompaní! Direktion Warenhalle! Geht's auseinander! Laden! Ladet! Fertig! Hoch! An! Feuer! Feuer! Zatlučte někdo na pana faráře. Tak zatlučte přece. Maričko, puste. Pro smilování boží, otevřete. Otevřete. Je tu raněna. Maričko, otevřete. Je tu raněna. On má pan farář taky strach. Bůh už není. Zabili ho v této válce. Thank you.
Sie wurden nicht mehr gebraucht. Die Oberhäuser hat ihnen Evipan gespritzt. Nach ein paar Sekunden war alles vorbei. Co je? Co brečíš? Vždyť už je po válce. Máš hlad? Ne. Ztratila jsi milého. Třeba se ti ještě vrátí. Nepustili mě s ním. Jeho repatriovali a mě nepustili. Zajatec. Ital. Italián. To bys to chytla. Taky jsem tam válčil. Kolem dokola. Samej šutr. Žerou tam kamení. Nejdřív byli s námi. Jako s Rakouskem. Teda... proti nám. Potom proti Rakousku. Teda s námi, jako s republikou. Uh-huh. Jak se má v tom člověk vyznat? Rakousko prohrálo, my vyhráli. Hlavně já. Já udělal terno. Seber se. A jeď domů, holka. Já žádný domov nemám. Ale máš. Nosíš domov v sobě. Domov to je ženská. Ženská a děti. To je celý domov. Běž domů, holka. Běž. Nikdy jsi nevytvořila svůj domov. Myslím, že mi křivdíte, maminko. Nebylo to dlouho, ale domov jsem měla. A tvůj manžel se mi taky nelíbil. Měla jsem dva, maminko. Ale ani jednoho jste už nemohla znát. Je lepší, že jsem se toho nedožila. Tak co je tak důležité, že jsi mi to přišel říct až sem? Nejdřív se ale napijem.
Mám zaměstnání. Hm? Vzali mě v cechovním úřadě. Můžeme se vzít, Joško? Trochu si mi vyrazil dech, ale mám radost. Z tvé práce i z toho druhého. Chtěla bych, aby jsme žili jako ostatní. Aby jsme byli spolu. Tak můžeš chodit do jednoty se mnou. Já jsem to tak nemyslela. Navíc naposledy jsem cvičila ve škole. Nejvyšší čas, aby si znovu začala. Pojď, je po pauze. Nemohl bych se tu ještě chvilku podívat. Já jsem ještě neviděl, jak se filmuje. Jenom chvilku, já se ještě musím vrátit do střižny. Ty kytky vyměňte, jo? Pojďte s tou kamerou trošku dál. Ono to dál nejde. Pořádku, Světla. Počkej, pomalu, Kláro. Děkuju, položte je tam na to místo. Ještě to tam dál. Tak, no a můžeme začít. Dobře, hej. Pojďte, kluci, pojďte se připravit. Máte ráda děti, slečno Řehová? Mám, pane Jabůrek. Joško, já mám narozeniny, Joško. Dostala jsem celou bábovku a taky jsem ti přinesla. To si hodná. Joško, něco důležitého bych ti potřebovala říct. Počkej. Honem, Joško, jest, nebo ti to kluci sežerou. Děkuji, Helenko, ale co ti dám já? Já ti pošeptám. Pošeptej mi. Kdyby si to dala kusy. Tak a rozdělte se. Tak co je? Joško, s námi přijdeš. Co ještě tam to černé? A co si vlastně přejete? Vy jste učitelka? Ne, jen s dětmi cvičíme. Vaše Liduška se mi svěřila, že i váš muž... Že váš muž je zatracená káče jedna. Jestli jsem jí nepovídala, aby držela hubu. Ještě nějaký opletačky s policií. Sedněte si. Děkuju. Ale paní, to je přece vážná věc, Lída je ještě dítě. To povídejte mimo. On je hodný člověk, ale když se napije, není s ním pořízení. Co já mám dělat v tomhle kumbálu? Dejte pokoj! Vidíte, má to horečku a neví roupama, co dělat. Holka bude muset z domu. A taky potřebuju, aby mi ty fakany pohlídala. Přece nevyženete vlastní dítě. A koho? Muže? Kdo by nás živil? Už jsem si užila života bez mužského. Lída půjde k bábě. Dědi. Co tu chce? Něco jsi od ní vydlužila? Je někoho hledá. Ne ti dám kafe. Kde je Lída? Právě o Lidušce jsem si s vámi přišla promluvit. Nechováte se k ní jako otec. Cože? A jak teda? Náhodou ji mám rád. A když ji živím, tak se s ní přece můžu i pošpásovat. Nemám pravdu, matko. Máš. To víš, že máš. Nemáte pravdu. Já vám to nedovolím. Jo, ona nám to nedovolí, kluci. Takový tintítko. Matko! Já ti tu hubu zavřu, ty. Sklapni, příteli. Nadej si kafe a to pojď. Ale počkej, pojď, já povídám. Jsem tady ještě... Ne... A dokázala jsi něco. Aspoň bude holka u babičky. Prosím tě, troufneš si na takovýho chlapa. Co kdyby tě zmrzačil? Dobrý den. Mám přece ochránce silného muže. Jenomže ti brzo zeslábne, když budeš místo večeře dělat spasitele. Doma není ani kousek chleba. Uvařím ti vodňanku. Aha. Joško. Dobrý den. Já dělám doopravdy, co můžu. Toužila jsi vždycky po domově, teď z něho utíkáš. A kdo mě vzal do cvičení, už si zapomněl. Kdybych věděl, že budeš muset hned dělat náčelnici, tak vrháš se do všeho po hlavě, myslíš si, že spasíš svět. Ale přece musíš rozeznávat, co je v životě nejdůležitější. A ty to vždycky víš, určitě.
Je v téhle chvíli důležitější naše večeře nebo osud toho dítěte? Když ty si myslíš, že napravíš všechny křivdy světa, holka moje. Já vím, trápíš se. Kdybys měla děti, bylo by všechno jinakší. Austin! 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 Na los, kommt raus! Runter mit euch zum Appell! Appell! Na macht schon! Ausgefallen 7 in 4. Block 27, 6, 7, 12, 8.
Was hast du auf dem Kopf? Du tschechisches Schwein. Locken sind verboten. Du tschechische Hure. Was ich nicht verstehe. Das ist verboten! Verboten, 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 alles ist verboten! Co chtěla? Co jsem jí udělala? Chtěla nás ponížit a zdeptat. Povoleny jsou jen hladké vlasy. Ale já za to nemůžu, takový mi rozkol. O vlasy nejde, to je jen záminka. Chtěla, aby ses úplně vzdala. Jenže ty nesmíš. Musíš se vrátit domů. Všechno si mi ušila sama. Taky si s ní dá složit kočárek. Kdybys to prosím tě napsáško té španělské holčice, aby věděla, jak si s tím má hrát. Hodí ty treperendo. Všechno jsem vyspravila. Knoflíky jsem přišila. Sebrali jsme dva staré svetry, tak jsem je přepletla. Na naše ženy je spolehnutí, viď? Dali jsme výzvu na 1000 oblečků, už jich máme 2000. Představ si, v životě bych tomu nevěřila. Joško, děvčata, pojďte se. No. Páni. Vážená redakce, jsem sám, děti už mi dávno odrostly, tak vám posílám aspoň ten stroj, snad co vám bude v redakci hodit. Pojďte se podívat. Dívejte se. Děvčata, máme psací stroj. Proboha, už zase. Nemůžu se dopočítat. Zweimal 25. Und du wirst selbst zählen. Donnerstag wirst du dich im Bunker melden. Ano,
Praha je skutečně velkoměsto. Máme už 30 tisíc nezaměstnaných, 10 tisíc prázdných bytů, ale pražští občané bydlí pod mosty, v jeskyních a v kanálech. To je jejich věc. Je to špinavá bagáž. Jsou to nekasované živly. Jsou to lidé, pro které nemáte práci. Může snad rodina žít za 10 korun týdně? Dávám návrh. Ať město Praha vykoupí zásoby potravin a prodává je za režijní cenu. No to přece drzost. Samozřejmě. Ta ženská je blázen. Ať je živý včera. Vyklíďte galerii. Komunisti si vodí dělníky do průvodu. A vy vodíte v řetězech jako medvědy. A střílíte do nich, když se brání. Radotíně, jste stříleli i do dětí. Pošlete jí do kriminálu. A přidruží vařečky. Ženská patří do kuchyně. Joško, nedej se. Beru vám slovo, paní radní. Já nemluvím za sebe, pane předsedo. Mluvím za lidi, co mě zvolili. Čtvrtina dětí trpí podvýživou podle vašich oficiálních statistik, pánové. My pro děti něco děláme, ale vy jen štvete. Tak proč je taháte na výlety, když jsou podvýživené? Právě proto, když jim nemůžeme dát jídlo ani oblečení, aspoň s nimi cvičíme a otežujeme je, aby měli sílu vybojovat si lepší život. Skandální. A kolik jste vlastně vychovala dětí, paní? Zeptejte se v Košířích. Dejte se na Žižkově. Slovo má doktor Fitzner. Paní radní má snad v něčem pravdu. Ale zapomněla se zmínit o utrpení a perzekuci německých dětí, které žijí v Praze. V německém městě. Německo ještě byly malé státečky. Když už existovalo České království. Vyklíďte galerii. Přerušuji jednání, dokud nebude galerie vyklizena. Všechno, co je v Praze krásné a vznešené, je dílo Němců. Jenom ten nepořádek sem vnesli Češi. Diesen tschechischen Huren bringt niemand Ordnung bei. Wie in einem Bordell. Ida, die gehört doch zu diesem Block. Ich werde euch morgens lehren. Strafappell für den ganzen Block. Und Kostabzug. Ein guter Einfall. Ihr bleibt den ganzen Tag ohne Fressen. Wenn wir zu Hause, Pepo, du machst denn nichts mehr. Rozkaz, Pepo. Děkuji. Kdybych tě nevítal násilím, tak zůstaneš v redakci přes noc. Já bych přišla, Pepo. Ale kdy, Pepo? To je poslední čaj? Když ho necháš uschnout, tak předposlední. Aha. Kolik ti zůstalo? 15.40. Ani halíř víc? Já jsem dneska brala stovku, Pepo. Pepo. Celou stovku. Nepřipadá ti to okno nahaté? Neměla bych koupit na záclonky? Jak myslíš? A nebude to měšťácké? Já ti kolikrát přemýšlím, jak bude v budoucnosti vypadat byt. My se přece nemůžeme opičit po měšťácích, jako se oni opičili po šlechtě. My musíme... Musíme vytvořit úplně jiný životní styl. Jenže jaký? Napíš se, Pepo. Ale pro budoucnost musíme ženy vychovávat už teď. Nebo Pepo. Ne? Pepo. Já jsem měl radost, že jsi aspoň trochu ženská. Ale ty jsi pořád jenom redaktorka. A ty záclonky si kup. Když já už tu stovku nemám, Pepo. Já jsem jí dala na tiskárnu, jinak by nevyšly noviny.
není možné. Tomu nevěřím. Vždyť je to ještě dítě. Pojď, neboj se. Pojď. Budu tady s tebou. Musíš se osprchovat. Thank you.
Jirka, musíš jít, nebo tě ubijou. Nemá smysl se protivit maličkostem. Musíš jít, jestli se chceš vrátit. Pojď, to je její hamba, ne tvoje. Pojď. Vor mir müsst ihr euch nicht schämen. Ich bin Arzt, wie ihr sagt, Leckers. Leckarsch. Also, warum bist du hier? Sag schon, warum bist du hier? Sag mir gefälligst, warum du hier bist. Ich bin Kommunistin. Ach, ihr seid doch alles tschechische Huren. Ja, komm her. Und du? Warum hat man dich geschoren? Rassenschande. Du hast mit einem Juden geschlafen. Oder Zigeuner? Kommunistin. Tak to je konec. Konec republiky. Teď bude všechno mnohem těžší. Ano. Ale my máme pravdu. Přece nemůžeme prohrát. Já vím. Jsem šťastná, že tě mám. Strašně šťastná. Jsem hrozná, viď, v takové době cítit štěstí. Úplně se stydím. Nemusíš. Dlouho nám nevydrží. Paleckova Josefa. Bekannt unter dem Namen... Jabukova. Geborene Rehova. Rehova. Der Vater ist nicht erwähnt. War er nicht ein Saujude oder Zigeuner? Nein, die Mutter hat mir seinen Namen nicht gesagt. Bis zur Einstellung der Zeitschrift Rosewatzka als Chefredakteurin. Bis Dezember vorigen Jahres Mitglied des Gemeindevorstandes der Kommunisten. Sie sind Kommunistin. Selbstverständlich. Aber die kommunistische Partei war in der Tschechoslowakischen Republik legal. Žádná Československá republika neexistuje. My se známe, ne? Z pražské radnice, Jaburková. Vaše projevy proti velkoněmecké říši vystačily na velezradu. V té době jsem byla občankou Československé republiky, pane doktore. Vidím, že jste často měla co dělat se soudy. Ano, byla jsem několikrát ve vězení.
Měla jste také časté výhrady k režimu bývalé republiky. Jistě. Snažila jsem se hájit zájmy pracujících. I Němců? Všech pracujících. Bez rozdílu národnosti a náboženství. Werden Sie nicht frech! Podívejte se. My proti vám nic nemáme. Proti nynější vládě jste se neprovinila. Neměla jste zatím čas, a my vám ho nehodláme poskytnout. Časopis vám zastavila vaše vláda. Seznamy komunistů nám dala vaše policie. Z radnice vás vyhnali vaši lidé. No, jak bych vám to řekl? Měla jste určitý vliv na ženy a na děti. Snažila jsem se jim vždycky říkat pravdu. Pravdu? Říkala jste, že nedáte ani pít země. Že Hákový kříž nad Hradčany nikdy nezavlaje. Měla jste se tam podívat? Náš prapor tam vlaje. A bude vlát. Nejméně příštích 1000 let. Podle toho se musíte zařídit. Musíte o tom přesvědčit lidi, kteří vám věří. Můžete zachránit život jim i sobě. Bojovat proti nám nemá smysl. Tohle si přečtěte. Tady dole to podepište a můžete se vrátit domů. Tohle přece nemůžu podepsat. To nemůžu. Celý život jsem se snažila bojovat proti bezpráví. Nemůžu teď najednou přestat. Historicky máme pravdu my, pane doktore. Jste přece vzdělaný člověk. Znáte historii. Žádná říše se nikdy, nikde neudržela násilím. Mohla jste si zachránit život. Nemáte důvod mě odsoudit. My žádný důvod nepotřebujeme. My totiž můžeme absolutně všechno. Tak vy nechcete domů. Já jsem na vězení zvyklá. Vaše české vězení. Vy vůbec nevíte, co to je skutečné vězení. Es ist schon wieder Donnerstag. Ich lade dich zur Vorstellung ein. Alles in Ordnung. Danke. Damit die Vorstellung perfekt ist, dürfen wir kein Requisit vergessen. Wir können anfangen. Feel.
Vy bitte? Fünf. Ich habe nichts gehört. Also wird's bald! Tentát na Heidricha už popraví celé rodinu. Dejte si pozor. Z které vám pomůžeme. Nesmí se dozvědět, že jejich muži jsou mrtví. V některých blocích
Už to vědí, že jim to musíme zatajit. Joško, ty fanatik pravdy a najednou. Pravdu by nepřežili. Člověk potřebuje mít v dálce aspoň světýlko, blízkého člověka. A lidické ženy potřebují světýlko naděje. Ty máš ještě naději. Na severu obklíčili Leningrad, na jihu došli až k Stalingradu. Nás tady umoří. Kobila kolem sebe nejvíc kope, když chcípá. Jenže chcípá už dlouho. Renzej, my tu zdechněme. Teď jsou na tom nejhůř lidické ženy. Mají noční dvanáctky. A ve slávně tvrdá norma mají ruce samou krev. A dopisy jsou zakázané. Stejně nemají komu psát. Děvčata, mají přece příbuzné i v jiných městech. Co kdybychom jim dali naše dopisy? Stejně jim to musíme německy napsat my. Joško, to nemyslíš vážně? Joško, nikdo nebyl proti tomu dát poslední kousek chleba ženám v Judenbloku. Ale dopis to já nemůžu. Venku se musí dozvědět, kde lidické ženy jsou. Že nezmizely ze světa. Že se vrátí. Joška má pravdu. Moje maminka to vydrží. Stejně nás nakonec agituješ. Já tě znám. Jinak vydala sama všechny svoje dopisy. Co se stalo s jich dětmi? A co se stane s našimi dětmi? A s náma? Vrátím-li se domů, půjdu naší ulicí. Půjdu naší ulicí pomalu a tiše. Shledám se s chodníkem, se všemi okny. Promluví někdo. Neodpovím. Jawohl. Aufstehen, aufstehen, aufstehen. Na kommt schon, kommt runter, aufstehen und anziehen. Aufstehen, anziehen, kommt runter. Slyšela jsem, mají je postupně propouštět. Říkali v Schreibstube. Rozebrať. Děti, ne. Ne. Ne.
Má horečku. Musíme jí dostat na revír. Was machst du hier? Simulanten? Fick den Dreck weg! Wird bald! Ich weiß nicht, was ich dir geben soll. Das Fieber muss runter. Das vergeht. Immer hat es aufgehört. Was ist mit ihr? Sie hat Fieber. Sie müsste Aspirin bekommen. Vor allem braucht sie eine Bettkarte. Es genügt eine Spritze zur Beruhigung. Na endlich. Zellenbau. Also, nächste Woche wieder, wenn du sie erlebst. Já jsem ti to říkala. Já jsem ti to říkala. Ale já jsem byla šťastná, Slínko. Černý má se slavík zpívá. Nicht raus. Lassen Sie die Russen raus! Lagerälteste! Lassen Sie die Russen raus. Jawohl. Los, aufstehen! Fertig machen! Du macht schon! Kommt hoch! Nicht so lahmarschig! Nun macht schon schneller los! Raus hier mit euch! Raus! Schneller!
Ну, лав шон! Давайте им споем, девочки! Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой. С фашистской силой темною, с проклятою ордой. Пусть ярость благородная скипает, как волна. Sie denn noch? Los, auf was wartet ihr noch? Wo wartet ihr denn? Los, Holz, eingreifen! Aufhören! Was Ordnung heißt.